Naše milá, tak už si plnoletá. Páni, toto letí. Myslíš, že si můžeš tady takhle poflakovat, když máš nějaké narození? Jako by to bylo včera, co jsme hrdě sledovali tvé první krůčky. Až tohle budeš číst, my už tu nebudeme. Je strašný, to máte pravdu, Maceho. Jsem vina. Si můžu popel na hlavu. A ještě tady děláš nepořádek. Počkejte, princi. Já mám taky ráda hudbu, princi. Proč brácho? Vždyť kluci nebrečí. O, teda brečej, ale to úplná hloupost to v sobě držet. Ale věz, že na tebe dohlížíme z hvězdného nebe. Máme tě rádi, rodiče. Zapíchni si tu svíčku do té kurky od chleba, co máš v kuchyni schovanou z minulého týdne. Jo. No, a ostat si své narozeniny, já to tady zatím uklidím.